Miloš Hubáček, Titanic. Část 22. O tajemné lodi, která se zdržovala na dohled od Titaniku a nepřispěla mu ku pomoci, se poprvé zmínil ve své výpovědi v pondělí 22. dubna čtvrtý důstojník Boxhall. Uvedl, že on i kapitán Smith zřetelně viděli její dvěstožárová světla, takže to musel být parník. Senátor Smith na tajemnou loď nezapomněl a každého vyslychaného světka se na ní dotazoval. Když ve čtvrtek večer senátoři odděleně vyslýchali zbývající členy posádky Titaniku, Smith je výslovně požádal, aby neopomněli zaznamenat vše, co světkové mohou k neznámé lodi říci. Boxholovo prohlášení se muselo jednat, že se muselo jednat o parník, potvrdili dva z nich. Námořník první třídy John Bally a Stewart Alfred Crawford. Bally tvrdil, že to bez jakékoliv pochybnosti musel být parník, neboť jasně viděl dvě stožárová světla. Loď byla podle jeho odhadu od Titaniku vzdálená kolem tří mil, a musela je vidět. Musela vidět i jeho světla a vystřelované světlice. Asi tři hodiny zůstávala na místě a potom odplula. Crawford vypověděl, že neznámá loď nebyla vzdálená víc jak deset mil, měla jedno světlo na předním stožáru a jedno na hlavním. Proto si byl jist, že jde o parník, neboť plachetnice by neměla stožárová světla. Kapitán Smith mu dokonce přikázal, aby se svým záchranným čunem k této lodi vesloval. Ostatní světci sice viděli světla neznámé lodi, ale nebyli si jistí, zda je to parník. Frederik Flít měl za to, že jde o rybářskou plachetnici, neboť viděl jen jedno světlo, a to v době, kdy byl spouštěn jeho záchranný člun. Do půlnoci, než opustil vraní hnízdo, neviděl světlo žádné. Kormidelník Robert Hitchens vypověděl, že při spouštění svého člunu dostal od Lake Tolera příkaz veslovat ve směru světla, které on sám považoval za rybářské pravidlo, za škunér lovící poblíž velkých mělčin tresky. Další kormidelník George Rowe se tež domnívá, že se jedná o plachetnici. Poprvé její světlo uviděl, když na musku Titaniku vystřeloval rakety. Poddůstojník Arthur John Bright hovořil o bílém světle, které viděl ze záchranného člunu a považoval je za světlo rybářské plachetnice. Bylo vzdáleno 4 až 5 mil. Námořník první třídy George Moore vypověděl, že hned když byl jeho záchranný člun spuštěn na hladinu, začali veslovat k jasnému světlu, vzdálenému dvě nebo tři míle. Domýval se, že jde o rybářskou loď. Jiný námořník první třídy, Frank Osman, též viděl světlo, které považoval za rybářskou plachetnici a stejného názoru byl i Steward Henry F. Atchins. Všichni tito svědci z řad posádky Titaniku vesně zkušení námořníci si byli jisti, že viděli světla patřící lodi vzdáleného od Titaniku dvě až deset mil. Z nich Boxhall si ji prohlížel dalekohledem. Ostatní ji sledovali prostým zrakem. Znovu byl zavolán k výslechu druhý důstojník Leichtoller. I on řekl, že viděl bílé světlo nalevo od přídě Titaniku, nemohl ale uvést nic přesnějšího. I značný počet světků z cestujících potvrdil, že v o osudových hodinách, viděli v dálce světlo, ale nemohli říci, zda se jednalo o parník nebo plachetnici. Po těchto výpovědích už nikdo nepochyboval, že v noci ze 14. na 15. dubna se na dohled od Titaniku nacházela neznámá loď. Nebylo však jednoznačně prokázáno, zda šlo o velkou či malou loď, o parník či plachetnici. Nedalo se ani přesněji určit, jaké bylo vzájemné postavení Titaniku a této lodi. Leichtoller, který byl speciálně dotázán na její pozici, nedokázal přesně odpovědět. Boxhall se domníval, že byla půl dílce nalevo od přídě Titaniku, někteří tvrdili, že byla přímo před jeho přídí. Ovšem, teď vyvstala klíčová otázka kterým směrem vlastně směřovala přijít Titaniku v době, kdy se objevilo světlo nebo světla neznámé lodi, při podrobném zkoumání se většina odborníků shodla, že musela směřovat na sever. Ale byla to jen hypotéza založená na odhadech. Nic přesného se nedalo určit. Zatímco smysl vyšetřovací podvýbor ve Washingtonu, pokud se týkalo existence tajemné lodi, stále tápal, v Bostonu vybuchla bomba. V pátek 19. dubna zachotvil v bostonském parníku eh, přístavu Parník Kalifornien. Netrvalo dlouho a začaly kolovat pověsti naznačující, že jeho posádka viděla signální rakety vystřelované potápějícím se Titan Titanikem. Novináři spozornili a šli se zeptat přímo kapitána Kalifornienu Stanleyho Lorda agentuře Associated Press Lord prohlásil. Kolem desáté třicáté minuty hodin v neděli večer jsme přikluli k velkému ledovému poli a okamžitě jako bezpečnostní opatření byly zastaveny stroje s tím, že vyčkáme denního světla. Při zastavených strojích samozřejmě radista nepracoval, takže jsme až do příštího rána o situaci Titaniku nic nevěděli. Korespondentu listu New York World řekl, do okamžiku vypnutí radiostanice nebylo zaznamenáno žádné tísňové volání ani žádný jiný signál nebyl zahlédnut. První, co radista Kalifornienu zachytil, byla zmatená depeše Frankfurtu, z níž nakonec pochopil, že se Titanic ocitnul v potíží. Lord dále prohlásil, že odhlášené pozice Titaniku musel být Kalifornien onu noc vzdálen 17 až 19 mil, tedy za hranicí vzájemné viditelnosti. Když se její reportéři dotazovali na podivné zvěsti údajně pocházející od příslušníků posádky, Lord nevzrušeně odpověděl. Když námořníci přijdou na břeh, vyprávějí všechno možné. Úterý 24. dubna si jeden z mužů posádky Kalifornienu, pomocný strojník Ernest Jill, přečetl, co kapitán pověděl novinář. Příští den ve středu 25. se Jill, doprovázen jedním reportérem a čtyřmi dalšími strojníky Kalifornienu, odebral do kanceláře notáře a tam učinil následující přísežné prohlášení. Já, podepsaný Ernest Jill, Zaměstnaný jako druhý pomocný strojník na parníku Kalifornien, kterému velí kapitán Lord, činím následující prohlášení o událostech, ke kterým došlo v neděli 14. dubna v noci. V noci 14. dubna se měl od 8 hodin večer do půlnoci službu ve strojovně. V 11.56 jsem vyšel na palubu. Hvězdy svítily, bylo velmi jasno a mohl jsem vidět na velkou vzdálenost. Stroje byly zastaveny od 10. hodiny 30. minuty a loď byla unášena mezi plovoucím ledem. Podíval jsem se přes zábrady na pravoboku a viděl jsem světla velkého parníku vzdáleného asi 10 mil. Mohl jsem sledovat jeho boční poziční světla. Pozoroval jsem jej nejméně minutu. Tento parník museli v každém případě vidět jak z mustku, tak rítka. Ve 12 hodin jsem odešel do kabiny. Probudil jsem svého kolegu Williama Thomase. Když uslyšel, jak led drhne o trup lodi, otázal se. Jsme mezi ledem, odpověděl jsem. Ano, ale na boku musí být volno, protože jsem tam viděl velikou loď plující plnou rychlostí vypadala jako jedna z těch velkých německých. Lehl jsem si, ale nemohl jsem usnout. Za půl hodiny jsem vstal a chtěl jsem si vykouřit cigaretu. Vzhledem k nákladu jsem nemohl kouřit pod palubí a proto jsem znovu vyšel na palubu. Byl jsem na palubě asi deset minut, když jsem na pravoboku ve vzdálenosti a asi deseti mil uviděl bílou raketu. Zpočátku jsem si myslel, že to musí být padající hvězda. Během sedmi nebo osmi minut jsem na tom též místě viděl jasně druhou raketu a řekl jsem si, to musí být loď v nebezpečí. Nebylo mojí věcí upozorňovat mustek nebo hlídku, ale museli je vidět také. Hned poté jsem se vrátil do kabiny, ale předpokládal jsem, že naše loď věnuje raketám náležitou pozornost. Nic víc jsem nevěděl až do 6. hodiny 40. minuty ráno, kdy mě probudil vrchní strojník a řekl mi, staň a pojď pomáhat, Titanic se potopil. Vykřikl jsem a vyskočil z lůžka. Vyšel jsem na palubu a zjistil jsem, že loď pluje plnou rychlostí. Už byla mimo ledové pole, ale kolem byla spousta ledov. Šel jsem dolů pracovat a zaslechl jsem rozhovor druhého a čtvrtého strojníka. Pan C. Evans je druhý a pan Wooten čtvrtý. Druhý říkal čtvrtému, že třetí důstojník hlásil během své služby vystřelované světlice. Od té chvíle jsem věděl, že loď, kterou jsem viděl, musel být Titanic. Druhý strojník dodal, že kapitán byl o raketách uvědomněn kadetem, jehož jméno je myslím Gibson. Kapitán mu dal pokyn signalizovat té lodi v nebezpečí morzovou lampou. Pan Evans řekl, že v té době byl na můstku druhý palubní důstojník, pan Stone. Zaslechl jsem, jak pan Evans říká, že těch světel a raket bylo víc. Na to, podle pana Evansa, -e, pan Gibson šel znovu za kapitánem a hlásil mu další rakety. Kapitán mu přikázal pokračovat v signalizaci morzovou lampou, dokud nedostane odpověď. Žádná odpověď nepřišla. Dále jsem slyšel, jak druhý důstojník utrousil. Proč k čertu neprobudili radistu? Celá posádka Kalifornienu se mezi sebou bavila o tom, že raketám nebyla věnována pozornost. Já osobně jsem naléhal na několik z nich, aby se ke mně připojili, že budeme proti jednání kapitána protestovat, ale odmítli z obavy, že ztratí zaměstnání. Den nebo dva předtím, než loď dorazila do přístavu, si kapitán zavolal do své kabiny poddůstojníka, který měl službu, když byly vystřelovány světlice. Asi tři čtvrtě hodiny spolu rozmlouvali. Poddůstojník pak prohlásil, že žádné rakety neviděl. Jsem si zcela jist, že Kalifornien byl od Titaniku vzdálen méně než 20 mil, jak tvrdí důstojníci. Nemohl bych jej vidět, kdyby byl dál než 10 mil, a přitom jsem jej viděl zcela zřetelně nemám žádnou zla, či vůči kapitánovi, ani žádnému lodnímu důstojníkovi. A tím, že činím toto prohlášení, přicházím o výnosnou práci. Vedlo mne k tomu ale přesvědčení, že kapitán, který odmítne nebo zanedbá poskytnutí pomoci lodi v nebezpečí, nemá právo přimět ostatní muže k mlčení. Podepsán Ernest Gill a veřejný notář Samuel Putnam. Redakce Liston, Boston American, telegrafovala plné znění Jillova prohlášení senátoru Smithovi ještě tentýž večer. Následujícího dne, to jest 25. dubna, Boston American prohlášení uveřejnil spolu s komentářem, ve kterém bylo zdůrazněno, že je Jill potvrdil za přítomnosti členů posádky a bylo potvrzeno i v důvěrném rozhovoru, který měli pracovníci redakce s jedním z důstojníků Kalifornien. Jména o něch čtyř členů posádky a důstojníka zveřejněna nebyla. Kalifornien, napsal Boston American, byl lodí viděnou z Titaniku, která neodpověděla na jeho nouzové signály. Kapitán Lord se domníval, že jde o nějakou malou loď a odmítl ohrozit svou loď tím, že by se vydal v noci ledem na pomoc. Senátor Smith měl již předtím v úmyslu předvolat před svůj podvýbor kapitána Lorda a jeho telegrafistu Cyrila Furmstouna Evence, aby podali svědectví o varování před ledovým nebezpečím, které Kalifornien zaslal Titaniku. Nyní předvolal i Ernesta Gilla. Lord Evans a Jill Dorazili do Washingtonu v jednu hodinu odpoledne v pátek 26. dubna. Senátor Smith se zpočátku obával, že Jillovo prohlášení může být další z řady senzačních tvrzení, která se při blížším zkoumání ukázala jako nepravdivá. Proto chtěl zapřed s Jillem hovořit soukromně. Chtěl si udělat představu o jeho věrohodnosti, aby v případě, že jde o výmysl, Nezatěžoval jednání celého podvýboru, který se nyní, pokud šlo o čas, ocitl v prekérní situaci. Zavolal proto Jill k rozhovoru do své kanceláře. Pomocný strojník rozhodně trval na tom, že co uvedl, je čistá pravda. Na to se jej smysl zeptal: Kolik mu Boston American zaplatil? Jill bez jakéhokoliv váhání přiznal, že 500 dolarů, a vysvětlil, že si musel nechat zaplatit, protože předpokládal, že jakmile se kapitán o jeho prohlášení dozví, propustí jen a on musí mít nějaké peníze, než si opatří další zaměstnání. William Oldena Smith se rozhovor uspokojil natolik, že jej za 20 minut ukončil a Jill odvedl do jednací místnosti k podání oficiálního svědectví. Jill zopakoval vše, co uvedl ve svém prohlášení a setrval na tom i při podrobném výslechu vedené senátorem Fletcherem. Po skončení Jillovy výpovědi předstoupil kapitán Stanley Lord. V první fázi se jej senátor Smith vyptával na jeho zkušenost s plavbou ve vodách, kde hrozilo nebezpečí ledu, na opatření, která v takových případech činí a co konkrétně učinil onu tragickou noc. Lord odpovídal klidně, poněkud monotónním hlasem, naprosto korektně, a ochotně podal veškerá vysvětlení, která senátor žádal. Bylo zřejmé, že kapitán Lord je velmi zkušený a obezřetný námořník. Všichni ale před krátkou dobou slyšeli prohlášení pomocného strojníka Gila a všem nyní tanula na mysli jedna otázka. Zda je kapitán Lord také dostatečně svědomitým námořníkem. Jillovo prohlášení svědčilo silně v jeho neprospěch. A tak senátor Smith přešel k věci. Začal vzkazem, který Lord nechal odeslat Titaniku v 10.50 večer v neděli 14. dubna, ve kterém jej informoval, že Kalifornian zastavil před ledovým polem. Smith, kdy jste uvědomil Titanic o své situaci a z jakého důvodu? Lord, byla to jen věc zdvořilosti. Byl jsem přesvědčen, že je daleko od místa, kde jsme se nacházeli my. Nedomníval jsem se, že je blízko ledu. Podle všeho se měl nacházet 18 nebo 19 mil jižněji od nás. Nikdy jsem nepomyslel, že by se led prostíral tak daleko na jich. Smith. A předal jste mu tu, tuto informaci? Lord. Jen ze zdvořilosti. Vždy sdělujeme takové zprávy, když se něco podobného přihodí. Smith. Kapitáne Lorde, aby věci byly trochu jasnější. Jaká jste řekl, že byla vaše pozice v 10.50 večer v neděli 14. dubna? Lord. Byla to stejná pozice, ve které jsme zastavili v 10.21 hodin. A tu jsem uvedl jako 42 stupňů 5 minut severní šířky a 50 stupňů 7 minut západní délky. Smith. Po zastavení se vaše pozice nezměnila, Lord? Ne. Po jak dlouhou dobu? Lord, do pěti hodin 15. minuty ráno 15. dubna, kdy začaly pracovat stroje a my jsme vypluli. Smith, máte nějaké vlastní poznatky týkající se katastrofy Titaniku? Viděl jste jej v neděli? Lord, ne, pane. Smith, nebo nějakého signály? Lord, ne z Titaniku. Smith, byl Titanic mimo váš dohled? Lord, já si to myslím, byl vzdálen a půl až 20 mil. Smith, jak dlouho vám trvalo, než jste v pondělí ráno po vyplutí dosáhli místa neštěstí? Lord, po nahlédnutí do palubního deníku. Šest hodin, plujeme pomalu spoustou ledu. 6.20. Dostáváme se mimo prostor největší koncentrace ledu, pokračujeme ledem plnou rychlostí. 8.30 zastavujeme poblíž parníku Karpátia. Smys. Takže od 6 hodin ráno jste pluli směrem k Titaniku dvě a půl hodiny? Lord, ano pane. Po několika dalších dotazech se senátor začal zajímat o činnost radiotelegrafisty na Kalifornienu. Smith. Když zjistíte, že se nacházíte v blízkosti ledu, jsou vámi nebo někým jiným určeny pro službu radiotelegrafisty nějaké konkrétní hodiny? Lord, ne. Smith, předpokládejme, že by váš radista byl na svém místě v radiotelegrafické kabině v době, kdy Titanic vysílal volání o pomoc, které zachytila Karpátia a další lodi. Dozvěděla by se vaše loď o situaci Titaniku? Mám na mysli, zda máte radiostanici, která by se vší pravděpodobností toto volání zachytila. Lord, s největší pravděpodobností. Do výslechu se zapojil i další člen vyšetřovacího podvítoru, senátor Fletcher. Fletcher. Kdyby byl radista Kalifornienu ve službě, způsobil by poplach po té, co bych zachytil volání Titaniku. Lord, ano. Fletcher. Plul byste v tu chvíli Titaniku na pomoc, Lord? Určitě. Znovu se začal dotazovat senátor Smith. Smith, kapitáne, viděl jste v neděli v noci nějaké tísnové signály, světlice nebo morzovy signály lampou? Lord, ne pane, neviděl. Strážní důstojník viděl nějaké signály, ale řekl, že to nejsou tísňové. Smith, to nebyly tísňové signály? Lord, nebyly. Smith, ale hlásil vám je. Kapitán Lord samozřejmě už věděl, z čeho jej obvinuje jeho pomocný strojník Jill. A že teď došlo k rozhodující části výslechu. Proto navrhl, že bude lépe, když celou historii vylíčí sám. Smith souhlasil a Lord klidným věcným způsobem podal svoji verzi událostí. Když se v půl desáté večer odcházel z můstku, Řekl jsem strážnímu důstojníkovi, že se domnívám, že jsem zahlédl světlo. Byla velmi neobvyklá noc a po, jednu, po celou dobu nás mílily hvězdy. Zaměňovali jsme je za signály. Nemohli jsme rozpoznat, kde končí obloha a kde začíná vodní hladina, která byla úplně klidná. Důstojník myslel, že to byla hvězda. Já jsem už neřekl nic a šel jsem dolů. Hovořil jsem se strojníkem o udržování páry a v tom jsme viděli, jak se ta světla blíží. Řekl jsem, připlouvá parník, pojďme do radiotelegrafické kabiny a zjištěme, o jde. Cestou dolů jsem potkal přicházejícího radistu a zeptal jsem se ho. Víte o něčem? Odpověděl. O Titaniku. Tak jsem mu dal pokyn, aby podal Titaniku zprávu. Řekl jsem. To není Titanik. O tom není pochyb. Ta loď se přiblížila, zastavila poblíž nás v půl jedenácté a mám za to, že zůstala asi čtyři míle od nás do čtvrt na dvě. Všechno jsme na ní mohli vidět celá zřetelně. Myslím její světla. V půl dvanácté jsme ji signalizovali morzovou lampou. Nevěnovala tomu nejmenší pozornost. Bylo to mezi půl dvanáctou a za dvacet minut dvanáct. Znovu jsme ji signalizovali deset minut po půlnoci, v půl jedné, ve tři čtvrtě na jednu a v jednu hodinu. Mám velmi silnou morzovou lampu. Předpokládám, že ji lze vidět na vzdálenosti kolem deseti mil. Ta loď byla asi čtyři míle od nás a nereagovala. Když o půlnoci nebo deset minut po půlnoci přišel na můstek druhý důstojník, řekl jsem mu, aby stojící parník sledoval – Ukázal jsem na led a řekl jsem, že jsme obklopeni ledem a dal mu příkaz, aby dával pozor, zase ten parník k nám nepřiblíží. 20 minut před jednou hodinou jsem se, strážního důstoj, jsem se strážního důstojníka dotázal hovorovou trubkou, jestli se ta loď nepřiblížila. Odpověděl, ne, vůbec nám nevěnuje pozornost. Tak jsem řekl, na chvíli si lehnu. V jednu hodinu 15 minut mi důstojník oznámil. Myslím, že vypálila raketu. Dále řekl. Neodpovídá na vysílání morzovou lampou a začíná se od nás vzdalovat. Přikázal jsem. Zavolejte ji a okamžitě mi oznamte její jméno. Důstojník uzavřel hovorovou trubku a zřejmě signalizoval, neboť jsem nad sebou slyšel morzovou lampu. Potom jsem usnul. Kapitán asi pokládal toto vylíčení za dostatečné, neboť se odmlčel a pohledl na členy podvýboru v očekávání eventuálních dalších dotazů. Senátor Smith také hned navázal. Smith, nic víc, jste už neslyšel? Lord, nic víc. Jen mezi tou dobou a půlštitou ráno si nejasně vzpomínám, že kadet otevřel dveře. Otevřel je a zavřel. Řekl jsem, co se děje. Neodpověděl a já jsem znovu usnul. Myslím, že chlapec přišel dolů předat mi vzkaz, že ten parník od nás odplul na jeho západ. Bylo vidět několik záblesků nebo bílých raket a odplul pryč na jeho západ. Smys, kapitáne, jsou morzovi signály řečí nebo metodou, kterou se lodi dorozumívají? Ano, pane, v noci. Smys, používané rakety slouží témuž účelu námořníkům srozumitelnému. Lord, jde-li o tisňové rakety? Smith, ano. Ovšem, nikdy si nemůžete zmílit tisňové rakety. Smith, předpokládejme, že Titanic během hodiny po nárazu na loď, na let, nepřetržitě půl až tři hodiny signalizoval morzovou lampou a vystřeloval světlice. Mohli byste z pozice, ve které se Titanic nacházel, a za noci, jaká byla v neděli, tyto signály vidět? Lord, jeho signály lampou jsme vidět nemohli, to je zcela vyloučeno. Smith, mohl jste vidět rakety? Lord, myslím, že ne. 19,5 míle je velká vzdálenost. To by bylo daleko na horizontu a snadno by mohlo dojít k záměně za padající hvězdu nebo cokoliv jiného. Na to se senátor Fletcher začal Lorda dotazovat na podrobnosti týkající se lodi, kterou z můzku Kalifornienu sledovali. Fletcher, Můžete říci, o jaký druh lodi šlo? Lord, strážní důstojník Kadet i já, já jsem ji viděl před jednou hodinou ráno, před tím, než jsem odešel do mapovny, jsme byli názoru, že je to obyčejný nákladní parník. Fletcher, viděli jste komíny? Lord, ne pane, měla jedno stožárové světlo a zelené světlo. Viděl jsem je hned z počátku. Fletcher, Neslyšel jste unikající páru, sirénu nebo píšťalu? Lord, ne, pane. Vedení výslechu znovu převzal senátor Smith. Smith. Senátor Fletcher se vás dotazoval na loď, která v neděli v noci zastavila nedaleko vás? Lord, ano, pane. Smith, víte něco o tom, co to bylo za parník? Lord, ani to nejmenší. Po rozednění jsme viděli parník se žlutým komínem asi 8 mil jihovýchodně od nás za pozicí ze které odplula sledovaná loď. Smith, předpokládáte, že šlo o stejnou loď? Lord, neřekl bych. Nemyslím si to, protože loď, kterou jsme viděli v půl dvanácté v noci, měla jen jedno stožárové světlo. Smith, je ještě něco v lodním deníku, který držíte v ruce, nebo víte ještě něco dalšího, co můžete dodat, co by pod výboru pomohlo při jeho vyšetřování příčin katastrofy Titaniku? Lord, ne, pane. Nic. Tím výslech kapitána Lorda před podvýborem Senátu Spojených států skončil. Žádné další otázky nenásledovaly. Členové podvýboru podrobněji neskoumali, jak to bylo se zahlédnutými raketami, proč nebyl zbuzen radiotelegrafista, zda pozice Kalifornienu byla stanovena přesně, zda se Lord domnívá, že ohlášená pozice Titaniku byla přesná, nic víc řečeno nebylo. Lord se vrátil do Bostonu na svou loď a odplul domů. V tuto chvíli, zveden k průběhu svého výslechu ve Washingtonu, určitě netušil, k jaké pohromě se neodvratně schyluje. Po kapitánu Lordovi nastoupil na místo vyhrazené světkům 20-letý radista Kalifornienu Cyril Evans. Popsal svoji komunikaci s Titanikem, to jest jednak varování před ledem, odeslané v neděli odpoledne lodi Antilien, jehož příjem Titanic Kalifornienu potvrdil, a jednak druhý a poslední hovor s Titanikem krátce po 11. hodině večerní, kdy po pár prvních odvysílených slovech realista Titaniku Even se vyzval, aby zmlkl, neboť ruší ho spojení se stanicí na misu Race si pověděl před napjatými senátory a ani nedýchající veřejností, jak slyšel Titanic vysílat až do 11 hodin 25 minut a za pár minut na to odložil sluchátka, vypnul stanici a odešel spát. Protože čas Kalifornienu byl asi 10 minut opožděn za časem Titaniku, který narazil na let 1140, všechny skromážděné v jednacím sále zamrazilo při představě, že tragickým řízením osudu Evans vypnul radiostanici prakticky skoro v minutě, kdy došlo ke kolizi. Kdy jste byl probuzen? otázal se Smith. Asi v půl čtvrté ráno New Yorkského času, odpověděl Evans. Podle času Kalifornienu to bylo v pět hodin dvacet pět minut. Kdo vás probudil? pokračoval Smith. Evans pravil: Vrchní důstojník, řekl mi: Nějaká loď vystřelovala v noci rakety. Prosím, podívejte se, jestli se něco děje. Na to Smith položil otázku, která tanula všem na mysli: Víte, proč jste nebyl zavolán, když byly rakety poprvé spatřeny? Ne, pane, odpověděl Evans. Pak se Smith a ostatní členové podvýboru začali se dotazovat, zda mu z rozhovorů ostatních členů posádky známo že kapitán Lord byl o vystřelovaných raketách informován a jestliže ano, jaká byla jeho reakce. Okamžitě bylo zřejmé, že se radista snaží kapitánovi nepřitížit. Musel však přiznat, že se o tom mezi posádkou po dobu plavby do Bostonu mluvilo, že se o spozorovaných raketách všichni bavili a že slyšel, že byl kapitán na ně upozorněn nejméně třikrát. A právě tím, jak se Evans, na rozdíl od pomocného stolníka Jilla, evidentně snažil kapitána chránit, ale přesto se ve své výpovědi nemohl vyhnout pro lorda nežádoucím přiznáním, dosáhl výsledku, kterému chtěl zabránit. Přesvědčil vyšetřovací podvýbor, že posádka s kapitánovým jednáním nesouhlasila a že na rozdíl od něj, Přikládala vystřelovaným světlicím velkou důležitost. Z Evensovy výpovědi také vyplynulo, že alespoň jeden z důstojníků kalifornijanu, vrchní důstojník George Frederick Stewart, byl raketami a situací lodi, která je vystřelovala, opět na rozdíl od kapitána velmi znepokojen což v podstatě radistovi jasně naznačil, když jej ráno budil. Byla ještě jedna skutečnost, která u senátora Smise a u ostatních členů podvýboru kapitánu Lordovi velmi přitížila. V lodním denníku, který přinesl sebou, nebyla ani zmínka o tom, že by někdo na palubě Kalifornienu po půlnoci ze 14. na 15. dubna viděl rakety vystřelované neznámou lodí, Nacházející se v jeho blízkosti. Bylo též známo, že ani při rozhovoru s novináři v Bostonu se kapitán o raketách nezmínil, a když o nich začali hovořit někteří členové posádky snažil se zlehčovat jejich věrohodnost. Ráno 15. dubna měl G.F. Stewart tak, jak bylo každodenní povinnosti vrchního důstojníka přepsat do lodního deníku všechny údaje týkající se navigace lodi a záznamy o všech dalších událostech, které do ponocného, pomocného deníku učinili během svých služeb strážní důstojníci. Praxe byla taková, že po přenesení všech údajů z pomocného, nebo dalo by se říci poznámkového deníku do oficiálního lodního deníku, se použité stránky pomocného deníku zničily. V deníku Kalifornienu nebyl o spozorovaných raketách žádný záznam, protože původní záznamy se zničily, nedalo se ověřit, zda v nich byla zmínka o raketách a Stuart ji opomněl přepsat, nebo zda ji nezaznamenal úmyslně. Tato skutečnost, která zůstala nevysvětlena, měla velký význam jak pro závěry smysova podvýboru, tak i pro závěry pozdější. Posloužila jako další důkaz toho, že se kapitán Lord a jeho důstojníci snažili vyvlést se ze své odpovědnosti za to, že nereagovali na nouzové signály potápějícího se Titaniku, proto zmínku o nich úmyslně v lodním denníku vynechali. Přestože před podvýborem byli kromě kapitána Lorda slyšení jen dva členové posádky Kalifornienu, myslili si senátor Smith a jeho kolegové, že se dozvěděli dost. Kapitán Kalifornienu si byl onu noc vědom toho, že v oblasti velkých Mělčin jsou velmi nebezpečné podmínky pro plavbu a z mustku Kalifornienu bylo spozorováno osm světlic. Ten týž počet, jaký vyscelil z paloby potápějícího se Titaniku čtvrtý důstojník Boxhall. Kapitán Kalifornienu byl na rakety s určitostí upozorněn dvakrát, možná i třikrát, Uložil se však v mapově ke spánku a strážnímu důstojníkovi vydal jediný pokyn, aby pokračoval v pokusech navázat s parníkem, nacházejícím se na dohled spojení morzovou lampou. A to nejdůležitější. Nedal vzbudit radiotelegrafistu, aby zjistil, co se to vlastně děje. <kly> Po mužích z Kalifornienu byl vyslechnut kapitán James Henry Moore, velitel parníku Mount Temple společnosti Canadian Pacific, který byl jednou z lodí spěchajících Titaniku na pomoc. Kapitán Moore strávil na moři 32 roků, z toho 27 na severoatlantských linkách. Byl to zkušený a opatrný námořník, o kterém bylo známo, že při setkání s ledem nikdy neváhá změnit kurz v své lodi, i když to znamená prodloužení plavby. Můr přesně dodržoval pokyny svého rejdarství, které s ledem výslovně zakazovaly. 30 minut po půlnoci lodního času, 15 minut po půlnoci času Titaniku, ráno 15. dubna, zachytila radiostanice Mount Templu volání Titaniku o pomoc. Mount Temple, loď o 6661 bruto registrované tuně, se v tu chvíli nacházel v pozici 41 stupňů 25 minut severní šířky a 51 stupňů 14 minut západní délky. Byl tedy západně od Titaniku a plul v západním kurzu. Smith, co jste učinil, když jste obdržel tuto depeši? Moore, okamžitě jsem dal píštělou znamení, a řekl jsem druhému důstojníkovi, aby obrátil loď na severovýchodní kurz a hned přišel dolů. Informoval jsem jej, co se stalo a přikázal mu, aby připravil mapu. Když jsem se oblékl, odešel jsem do mapovny a vypočítali jsme naši pozici. Šel jsem dolů za vrchním strojníkem a oznámil mu, že Titanic volá o pomoc a řekl jsem, jděte dolů a rozdíbejte to piče. Bude-li to potřebné, dejte jim i doušek rumu, když uvážíte, že to prospěje. Než jsme přešli na nový kurz, obdržel jsem jinou pozici Titaniku, která byla o 10 mil více na východ a k ní jsem zamířil. Smith, když jste se přesvědčil o jeho pozici, jak byl Titanic daleko od lodi? Můr, asi 49 mil, pane. Smith, jaké rychlosti jste dosahovali poté, co loď plula plnou parou? Můr, odhaduji to na 11,5 a půl uzlu. Po téměř třech hodinách plavby se před mám templem objevilo větší množství ledu. Kapitán Můr přikázal zastavit stroje, zdvojnásobil hlídku ve vraním hnízdě a švrtého důstojníka poslal napříč sledovat situaci před lodí. Můr, ve tři hodiny 25 minut našeho času jsme zastavili. Řekl bych, že jsme v tu dobu se nacházeli asi 14 mil od pozice Titaniku. Smith. Byla tma nebo se rozedívalo? Můr. Byla ještě tma, pane. Zastavil jsem loď. Chci říci, že předtím jsem potkal škuner nebo nějaké malé plavidlo. Musel jsem mu uhnout z dráhy a zdálo se, že jeho světlo zhaslo. Smith. Zdálo se, že světlo toho škuneru zhaslo? Můr. Ano, pane. Ta loď byla trochu bokem od naší přídě, a já jsem dal okamžitě obrátit doprava. Smith skutečně připlouvala ze směru, kde se nacházel Titanic, můr od někud z tohoto směru, pane. Smith, vy sám jste nekomunikoval nikým z toho škuneru a neviděl jste nikoho na jeho palubě. Můr, ne, pane, byla tma. Smith, myslíte, že ten škuner byl blízko Titaniku? Můr, myslím, že byl blízko od nás, protože jsem musel dát plný zpětný chod, abych se mu vyhnul. Smith, co jste udělal nejdřív, když Škuner proplul a uvolnil vám, vám dráhu? Můr, okamžitě jsem se vrátil na náš kurz, pane. Senátor se dalšími otázkami snažil co nejpřesněji zjistit, zda Škuner skutečně připlouval od oznámené pozice Titaniku, jak rychle plul jak mohl být podle Můrova odhadu asi od Titaniku vzdálen a kdy přesně byl z Templu spozorován. Smith. Chci objasnit. Co chci objasnit? Je toto. Jeden nebo dva z důstojníků Titaniku vypověděli, že po kolizi s ledovcem použili morzovi signály a světlice, aby přivolali pomoc. Zatímco vystřelovali rakety a signalovali zali morzovkou, viděli vpředu světla, která nebyla od, ten, od Titaniku vzdálena víc než pět mil. Snažím se vyjasnit otázku, co to bylo za světla, která, jste, která viděli. Na to přišel Morse odpovědí, která stejně jako jeho předchozí zmínka o škunoru, o kterém dosud nikdo neměl potuchy, vyvolala v jednacím sále na pětou pozornost. Můr, mohlo to být světlo trempového parníku. Trampový parník, jenom pro vysvětlení, je nákladní loď bez určitého plavebního řádu, který byl před námi, protože když jsem se obrátil, byl na levoboku od mé přídě parník. Smys, plující stejným směrem? Můr, téměř stejným směrem. Jak jsem pokračoval před? Proplul před naší přídí, takže byl potom napravo od ní. Smys, viděl jste tu loď osobně? Můr, ano, viděl jsem ji osobně. Byl jsem po celou dobu na můstku. Smith, spojil se s, jste se s ní rádiem? Můr, myslím, že žádné rádio neměla. Jsem si jist, že neměla rádio, protože za denního světla jsem se dostal blízko k ní. Smith, jak to byla velká loď? Můr, řekl bych, loď o čtyřich tisících nebo pěti tisících tunách. Smith. Přiblížil jste se k té lodi, o které se nyní zmiňujete, dostatečně blízko, abyste poznal, co je zač? Můr. Ne, nezjistil jsem její jméno. Myslím, že to byla cizí loď, pane. Nebyla anglická. Smith. Byl jste dostatečně blízko, abyste viděl, zda má její kominy nějakou zvláštní barvu? Můr. Jestli si dobře vzpomínám, byl černý. Smith, dostal jsem se k pozici Titaniku nějak blíž, než jste právě zmínil? Můr. Ve 3 hodiny 25 minut jsem zastavil stroje a potom jsem pokračoval pomalu, abych se vyhnul ledu, neboť byla příliš tma, než abych s ohledem na led mohl plout plnou rychlostí. Dosáhl jsem pozice Titaniku, buď jeho pozice nebo těsné blízkosti, ve 4 hodiny 30 minut ráno. Smith, nacházela se tam v tu dobu nějaká jiná loď? Můr, žádná, s výjimkou toho trampa, pane. Smith, vy jste dosáhl toho bodu, co jste viděl a co jste dělal? Můr, viděl jsem východně od nás veliký zhluk ledu, přímo v našem kurzu. Radil jsem se se svými důstojníky, jakou má šíři, jeden řekl pět mil, jiný šest mil. Tahl jsem na sever a na jich, kam až oko dohlédlo. Smith, 20 mil, nebo víc? Řekl bych, 20 mil, možná víc. Bylo to ledové pole a plující ledovce. Smith, jak dlouho jste zůstal v této pozici? Můr, obhlíželi jsme to kolem a hledali, kolik bychom se mohli dostat skrze to pole, neboť jsem měl obavy, že je led příliš nakupen, aby se jim dalo proplout. Hledal jsem tím ledem průjezd, protože jsem si uvědomil, že Titanic se přes něj nemohl dostat. Smith, někteří cestující z vaší lodi tvrdí, že v neděli v noci, kolem půlnoci, viděli rakety vystřelované z Titaniku. Slyšel jste o to něco? Můr, četl jsem to v novinách, pane, ale ve skutečnosti nevěřím, že by o půlnoci byl nějaký cestující na palubě. Jsem si tím téměř jist. Smith, chcete tím říci? Že jste v neděli v noci nebo v pondělí ráno neviděl žádné signální světlo z Titaniku? Můr, mohu odpsáhnout, že jsem žádné signální světlo neviděl ani já, ani žádný z mých důstojníků na můstku. Neviděl jsem nic z Titaniku. Nevěděl jsem ani přesně, kde se nachází. Konec konců, já si myslím, že se nacházel východněji, než udávala jim oznámená pozice. Ve skutečnosti jsem si tím vlastně jist. Smith, proč se to domníváte? Na no to kapitán Moore podrobně vysvětlil, že když v pondělí ráno od západu dorazil na pozici udávanou v nouzovém volání vysílaném Titanikem, předtím dal dvakrát určit pozici Mount Templu podle slunce svým čtvrtým důstojníkem, který je výtečný navigátor a držitel oprávnění ExtraMaster, zjistil, že stojí před několik mil širokým ledovým polem. Protože Titanic tímto ledovým polem nemohl v noci proplout, skutečně místo jeho potopení muselo být na druhé, východní straně ledového pole, takže pozice vysílaná radiotelegrafistou Philipsem nemohla být správná. Ve skutečnosti se Titanic musel nacházet o několik mil dál na jihovýchod. východ. Můr také kolem 6. hodiny ráno uviděl na východní straně ledového pole Karpátii zachraňující trosečníky z člunů. Ještě dodal, že o dvě hodiny později zahlédl loď se žlutým komínem, což, jak se ukázalo, byl ruský parník Birma. Tím výslech kapitána Můra skončil. Přinesl několik závažných podnětů. jednak odhalil přítomnost dvou dosud neznámých lodí v blízkosti místa katastrofy jednak spochybňoval správnost pozice Titaniku uváděné ve volání o pomoc. Přitom kapitán Karpátie Rostron prohlásil, že byla naprosto přesná, neboť se ji řídil a doplul přímo do prostoru, kde se nacházely záchranné čluny zmizelé lodi. V pondělí 29. dubna se senátor Smith pokusil vzniklé pochybnosti vyjasnit opakovaným výslechem čtvrtého důstojníka Titaniku, Boxhola, který hned po kolizi určil na pokyn kapitána Smise pozici v zápětí vysílanou radiotelegrafistou Philipsem. Když byl Boxhol s tvrzením kapitána Mora seznámen, prohlásil. prohlásil. Nevím, co říci. Znám naši pozici přesně, protože jsem ji zjišťoval a vím, že byla správná. Sám jsem ji vypočítal podle pozorování hvězd, provedeného ten večer panem Lajktolerem. Like senátor Smith ani nikdo z jeho kolegů a odborných poradců hlouběji nerozebírali vznikný problém. Především nebylo ověřováno, jakou rychlostí Titanic plul posledních několik hodin před srážkou, což mělo pro výsledek Boxolova výpočtu klíčový význam. Víme, že se Boxol domníval, že Titanic plul rychlostí 22 až 22,5 uzlu. Sporná otázka proto zůstala nevyjasněna, a po celá další desetiletí přetrvával názor, že pozice vyslaná Titanikem byla učena správně a skutečně označuje místo, kde se nešťastná loď potopila. Pochybnosti neměla ani londýnská vyšetřovací komise lorda Merseyho. Zjištění, jež vyplynula z výslechu kapitána lorda a dvou příslušníků posádky Kalifornienu, Vyvolala u americké veřejnosti a tisku obrovské pobouření. Již předtím řada zachráněných členů posádky Titaniku i cestujících hovořila o neznámé lodi na dohled od potápějícího se parníku, která nereagovala na zoufalé volání o pomoc. Nyní byla tato loď nalezena. Kritika jednání kapitána Kalifornienu si ničím nezadala. S nenávisnou kampaní dosud se soustředující na osobu Bruse i dokonce ji předčila. <těk> Senátor Smith si byl dobře vědom toho, jaký sud prachu odhalení spojená s lodí Kalifornien představují. A protože stejně dobře věděl, že není námořník a k tak významné záležitosti nemůže zaujímat stanovisko sám se svými chabými znalostmi z oblasti mořeplavby, <kly> Obrátil se o radu na odborníka kapitána Johna Knapa z hydrografického úřadu vojenského námořnictva, který washingtonské vyšetřování po celou dobu pozorně sledoval. Světkové z Titaniku tvrdili, až na nepatrné výjimky, že neznámá loď byla od potápějícího se parníku vzdálená na nejvýš pět mil. Kapitán Lord ale prohlašoval, že měl na dohled pouze malý nákladní parník, a Titanic musel být od Kalifornienu vzdálen nejméně 19 mil. Bylo tedy třeba odporující si tvrzení odborně posoudit. Kapitán Knapp strávil téměř tři týdny výpočty a kreslením map a grafů ledového pole a vzájemného postavení Titaniku a Kalifornienu. Jeho závěry uvolnili cestu lavině, kterou uvedl do pohybu pomocný strojník Ernest Jill. Knapp prohlásil. Poznatky získané za mé přítomnosti při jednání pod výboru a záznam výpovědí svědků nevedou k závěru, že pokud se v udávaném čase mezi Titanikem a Kalifornianem zdržovala nějaká loď, nebyla spatřena žádnou z lodí, které se následujícího rána na místě nacházely a ani hydrografickému úřadu nebylo předloženo žádné hlášení které by naznačovalo, že by nějaký takový parník by v uvedené oblasti byl. Zkoumaná svědectví neprokazují, že by se v těch vodách zdržoval nějaký třetí parník, zejména proto, že žádný takový parník nebyl příštího rána spozorován jinými loďmi nebo osobami na záchranných člunek. Knap dále vysvětloval, že za situace, kdy všechna svědectví uvádějí, že mezi hlášenými pozicemi Titaniku a Kalifornienu byla směrem na západ neprostupná ledová bariéra, nepokládá za věrohodné tvrzení kapitána Lorda, že loď, kterou onu noc sledoval, plula v západním kurzu a po zastávce pokračovala dál na západ. Neexistují ani svědectví o tom, že by nějaká loď napřed plula na západ a potom, vzhledem k ledové bariéře, změnila kurz a pokračovala východním směrem. Nikdo jiný ji neviděl. Knap mimo jiné zcela pominul lordovu zmínku o parníku se žlutým komínem, který byl na dohled Kalifornienu ráno 15. dubna. Knapová expertíza vyzněla v jednoznačný závěr. Titanic se musel nacházet v okruhu sedmi mil od Kalifornienu, tedy podstatně blíž, než tvrdil kapitán Lord. Loď, kterou viděli z Titaniku, byl Kalifornien. A loď, kterou sledovali z Kalifornienu, byl Titanic. Kapitán Knapp byl uznávanou autoritou a senátor Smith ani ostatní členové podvýboru o správnosti jeho zjištění nepochybovali.